Tak na tu první otázku, investiční náklady 167,5 milionů, z toho 40% bylo dotací. Takže účast města je asi 100 milionů. Co se týče těch nákladů, provozních nákladů, které muselo město každý rok doplácet, tak to jsem zmínil v úvodu, to bylo v tom posledním roce, než se krytý bazén zavřel, tak bylo asi 8 milionů. O té koncepci, která byla zvolena na rekonstrukci, se můžeme samozřejmě sáhodlouze přijít, můžeme tady každý předkládat své argumenty. Nechme teďka už nějakých tahanic o to, jestli je to dobře nebo špatně. Já si myslím, že jestli je to drahé nebo levné, těžko říct, ale můžeme použít srovnání. Vy jste zmínil Kohoutovice, pokud mám správné informace, tam byly rozpočtové náklady na zařízení, které nemá v nabídce tolik služeb jako to kuřimské, tak tam byly rozpočtové náklady asi 209 milionů. Takže já si myslím, že ta varianta rekonstrukce, nezbořit to celé, postavit na zelené louce, protože dneska náklady na bourací práce jsou obrovské a ještě větší na odvoz a likvidaci sutí. Takže v tuhle chvíli, kdy je dílo, dá se říct, už ve druhé polovině dokončení, já si myslím, nebo v průběhu téhle diskuze mě dokonce napadlo, že by bylo dobré tu stavbu vidět na vlastní oči, než se o tom bavit tady asi 200 metrů od stavby samotné, takže já bych dokonce i navrhoval, pokud po téhle diskuzi se tady objeví skupina kuřimských obyvatel, kteří by měli zájem se stavbou seznámit a vidět ji na vlastní oči, tak bych to s vedením stavby domluvil a můžeme se tam přímo konkrétně na místě o tom bavit. Co se týče té zvolení té formy rekonstrukce, byl tady zmíněn pan architekt Čovaník, byl u tvorby toho původního projektu ze 70. let, je i dneska v týmu projektantů, takže já bych si dovolil tu druhou část otázky odpovědět panem architektem Šelmalíkem. Já bych jenom chtěl říct, že my se s Mírkem známe už asi, já nevím, půl století. Zpracovávali jsme z začátku projekt toho původního bazénu, oba dva jsme to realizovali, věděli jsme, jaké jsou tam obtíže, věděli jsme, jaké to má náklady, co všechno u toho bylo zapotřebí udělat. Jenomže skutečnost je taková, že ona mezi tím celá ta filozofie toho provozu a celého toho fungování těchto zařízení už je skutečně trošku jiná, než byla před nějakými 30 nebo 40 lety. Pravda je, že zapotřebí odpovědět na otázku, kterou spousta lidí, jaké spolka často kladou, a ta spočívá v tom, proč se vlastně ten bazén neopravil, nebo proč se nedboval, místo něho se nepostavil na té stejné lokalitě bazén úplně stejný. Řekl bych, že takhle jsme vlastně začínali. A kdyby se to bylo podařilo a kdyby to bylo možné, tak bychom to skutečně takhle byli udělali. Jenomže když se toho to počítalo a když se to dalo všechno tady tohleto dohromady, tak likvidace toho bazénu, včetně nákladu na to zboření, včetně nákladu na odvezení toho materiálu a podobně a vybudování zařízení v té kvalitě, jak tam teďka je udělaná, tak by to činilo rozdíl plus 40 až 45 milionů. Fakt je, že by to bylo celé 40 až 45 milionů, další téma. To jsme spočítali vrchem spodem. S tím směrčem se nedá udělat nic dalšího. Další otázka je taková, proč, jo, prostě ještě taky vzpomínám, že z
říkali, že taková zařízení, že už se ve světě nedělají, že se dělá, že akvaparky jako takové už mají tendenci ustupovat a podobně a zařízení podobné akvaparkům se realizují velmi málo. To je naprosto svatá pravda a proto tak není akvapark. Kdyby to byl akvapark, tak to skutečně neděláme, pač akvapark je naprosto ztrátová záležitost, je to atraktivní záležitost a skutečnost taková, že tam bychom se na ten vyrovnaný rozpočet nedostali. To je zařízení kvalitativně úplně jiné, jak jsem to mluvil do začátku. Tam jsou suché aktivity, jsou tam prostě věci, které se vzájemně vyvažují a tak dále. Čím tady by to mělo fungovat podobně. A další věc, o které bych jako řekl jedno a dvě věty, a je to srovnání konkrétně s Kohoutovicemi, pač Kohoutovice pochopitelně známe velice dobře. Jednak stály Kohoutovice, dokonce ještě o něco víc, než říkal pan starosta. A navíc Kohoutovice mají smůlu jedné věci. Kohoutovice vůbec, to, co tady uřím, je, že tady je kvalitní management, že tady inženýr Sojka, který ještě dávno předtím, než ten bazén vůbec je dokončený, tak má představu, jakým způsobem ten bazén bude fungovat. To v těch Kohoutovicích vůbec není. Tam žádná reklama předtím neběžela, žádné akce, o kterých jako se tady bavíme, i v těch Kohoutovicích nejsou. Jsou tam některé dispoziční závody, které měli, abych řekl pravdu, původně projektanti správně, ale víceméně političtí funkcionáři města si tam vydupali prostě některé věci, které ten provoz podstatně zhoršili, či tam ta vlastní vyváženost mezi těma mezi tou suchou částí a vlhkou částí, to tam vůbec není. A to, když se všechno posečítá dohromady, tak samozřejmě na ten provoz to má obrovský vliv. Čili mít obavu z toho, že by to tady prostě jako ekonomicky nefungovalo, to si myslím, že není na místě. Mrzí nás například, protože jsme měli z začátku taky snahu, aby ty střechy jezdily, to byla skutečně atrakce. Jenomže to mělo vliv na to, že by to stálo tolik peněz, že by se to skutečně jako nevyplatilo. To je jedna věc. A druhá věc byla ta, že si přiznejme, že v tu dobu, když se dělali pohyby ve střechy na tom původním bazénu, tak v tu dobu ještě nebylo koupaliště venkovní. Čili tam skutečně ten efekt toho, že se to na léto otevřelo, na zimu zabřelo, občas se to pouštělo, se to otvíralo tak na půlku, když bylo jako takové počasí, ani teplo, ani zima, či nějaký smysl to mělo. Pak už to ten smysl takové postrádalo a bohužel ti provozovatelé, to má jeskulka pravdu, ti provozovatelé tam fungovají tak, že jakákoliv věc pro ně byla komplikovaná, takže tím, že tu střechu kupříkladu 4 nebo 5 let nepouštěli, tak to všechno možně zhradavělo a všechno se to pokazilo, či nemělo smysl s tím dělat nic dalšího. Ale abych to ukončil, nemám strach z toho, že by to provozně nefungovalo a myslím si, že by to, ne, myslím si, jsem přesvědčený o tom, že by to mělo fungovat, pač ta situace už teď je taková, že už víme, co by se s tím skutečně mělo dělat i provozně. Možná se to nebude znát, a když tak si to probereme u piva.